Tento mikrofon si myslím, že funguje. Tak já musím moc poděkovat Václavákům za pozvání. My jsme mužáci z Tasovic. My jsme z toho divokého západu. Dál už nic není. Tam už žádný soubor nenajdete. Samozřejmě budeme rádi, když nás jakoby trošku podpoříte potleskem. My se budeme snažit o to víc. Samozřejmě vždycky říkáme, že všichni jsme svobodní, dneska jsou tady s náma naše manželky, tak někteří nejsme. Ať já budu z Košic, z vaší roli.